Zdravím opět u Farmingu. No, tady mám Máňu, prodával jsem elektrolit a metan. A já jsem tě viděl, tady jsi někde běhal. A zbavil jsem se jelena, protože mě nasral. Ale prakticky ho mám zase zpátky, ale originál. Jo, ten modovaný, ten plně animovaný, tak ten je ve vřití a je tady ten. Jo, tady tenhle ten jsem teďka si zmodoval, protože mi na ten modovaný nešel ani za živýho dát tenhle displej. Jo, když jsem ho tam dal, tak buď nebyl takhle vidět v obchodě, a když se naplnil, tak sice čísla se ukázaly, ale až někde za displejem. A když se objevil takhle, jak je, tak zas nefungoval. Jo, prostě nechápu, jak to i 3Dčko on měl udělaný, nebo jak to měl ošefovaný, že prostě zkrátka to jsem, ta klimačka tam sedla jak prdel na nočník, ale prostě ten displej jsem na tom kombajnu nesprovoznil. Tak jsem zkouknul, že tady ta X9 je i v základu, tak jsem si ji vzal ze základu a tady mi ten displej sednul na první dobrou. Jo, takže kombajn je neanimovaný, nic se na něm neotvírá, je to prostě základ. A samozřejmě, že ten motor a tady tyhle ty věci jsou zkrátka tak, jak to bylo u toho animovaného, tak to je to samé. Jo, všechno daný tady do tohohle základu. A samozřejmě přidaná ta kombinace lišť. Jo. Tady tahle lišta je k tomu teďka dodaná, protože tam je upravená ta rychlost a daná zapsané tě 12,2, jak to tam je při 3Dčku, 15 rychlost a tady ta tam je přidaná. A je tam ještě k tomu přidaný skript na manuální zvedání a spouštění lišty. Jo, že když no, já bych si jste pokáknul. No, tady jsem změnil jsem teďka tady plodinu, tady byla řepka, tak jsem to změnil na slunečnici. A jde si jelen zapracovat do slunečnice. Jelena tady toho základního dám zas pod video. Jo, tam trošku absolutně nepopírám, proč jsem tam na tom ten displej zkrátka nesprovoznil. Zřejmě matka příroda se rozhodla, že tomu tak nebude. A mě se, jak já jeleny nemusím, tak tenhle kombajn se mě jako jelen zamlouvá, tak proto jsem se... Jo, a tady je to manuální spouštění, že když se zapne kombajn, že nejde automaticky lišta dolů. Jo, a když se zase chcípne, tak zůstává dole, že nejde automaticky nahoru, že se musí manuálně zvedat. No a tady je prakticky ten volant, tady u tom základu je ten volant sklopený. Já jsem si tady nenastavil
ty oblíbené hračky. No, doufám, že to na těch 90 stupňů tam bylo. A tady ještě dám hned pravá 4 a levá 1. Tak já jsem zvyklý tady na těch kombajnech, nebo celkově tak nějak na tom příslušenství mít ty displeje, že nemusím pořád koukat, když schovám ten hud, jak to je s kapacitou. Na tom daném stroji teda, tak... Jo, a já teda skutečně mě nevadí, že se tady nic neotvírá, na nic se nekliká, jo. Prostě je to tak nějak úřt. Původně tenhle ten displej v té kabině jsem měl dole zase na té opěrce, na tom displeji, ale zase na tom, když to bylo na tom displeji, tak to překáželo tam tomu, jak je ten otáčkoměr a tohle z toho. Takže jsem to dal nahoru na to. A samozřejmě jsem si uklidnil svou duši a tu modrou jsem změnil takhle na zelenou. A už to na tom displeji GPS vypadá líp. No, jsem spokojený. Na lakování jsou zase jenom rávky. Co se týká tady těch John Deere, tak tam jako skutečně nemám třeba ani u traktorů nemám to, že tam mám tu paletu barev danou, aby se dalo různě kolorovat. Jelen prostě zkrátka musí být zeleno-žlutý tam prostě. No a tady, co se týká těch světel, jo, tak ty blinkery nejsou ani v základu, jo, na tom předku. Jo, prostě, jo, světla, jo, jo, tady se potom složí, tak ty schody vlastně, jak se složí, tak, jo, světla tady zkrátka je jenom takhle, jak to je, a blinkery jako neto, takže prostě asi, na kombajnu tady prostě blinkry nebudou, protože
asi jezdí, nebo ne asi jezdí, že s doprovodama, tak asi ty blinkry mu to tam asi nepotřebuje. Má je vzadu, ale vepředu nejsou, no. No a tady povolám zas Máňu, pojď, teta. Kaj si. Že nakonec budou jenom dvě. Bude tady na to a na to. Na obilí a na hnojí. Na močku bude ten Zunhammer. Já dneska zavolám ten Pepek Vyskoč. Jo.
No a kdo bude chtít tady toho jelence, toho ze základu, tak ho dám zase pod video, no. A říkám, je to originál, je to ze základu vytažený, takže nic se na něm neanimuje, no. Větrák se mu točí. A jako hlava mi nepopírá, proč to nešlo. Není to, nebo nemělo to i3Dčko jako jenom pro čtení, nebo prostě nějak, že by se tam bránilo proti zápisu. Jo, protože kdyby to mělo, tak tam na ten kombajn nedostanu ani tu klimačku, že jo. Tam prostě by na to nepostavil nic. Ale zkrátka ten displej se mi na ten kombajn nepodařilo dát zkrátka. Jo, tady na tady ten v tom základu sebral jsem si ho z New Hollanda, napráskal jsem to tam a na první dobrou. Prostě nevím, kde soudruh Sender dělal chybu. Co míchárna pro prasata bude chtít slunečnicu, nebo to bude do skladu. Co je slunečnicu? Jinak by to mělo být bez erroru, bez varování. Varování by tady mělo být 9x teďka jenom. Nebo jenom
Těch devětkrát by tady mělo být. Jo, devětkrát. Jo, to je pořád ta louka a tady ta řepa. Jak se houpe Máňa, jak tam pořád šlape na plyna na brzdu. Roupama neví, co za nátama, no, se nudí. Tady hejbe. Chtěl by mrňat to chňapkou, ale to asi bude mrňat na EU, ne? Kam ty tam? Co ty tam? Proč ty tam? Co tam zase kde vidíš ty?
Neřáde. Jakože nedostáváš svoje do bedny, vole, tak jedeš do kytek, nebo co? Ty šajsi, ten malej hrbatej. Aha, tu zas. Trošku vzadu. Ještě kousek. Ještě fous. Já jsem ho rožnul a nechal jsem ho rožnutý, no, na polka. No, zase mě, že 7 vychází na kraj, no a já ho prdnu hned na to, že jo, na o čtyři řady na proseknutí. Jo, jezevce si tady pošlu. Jezevce si pošlu na vysypání. Jestli to stihne a bude od té dobroty.
No, ještě vysypu máňu a udělám pá. Za chvilku mě přijde návštěva, tak dneska se bude lemtat. Mladej bude hrát tanky a my si budeme vylejívat hrdla. No, to je takový docela dobrá věc, když přijedou s mladým. Mladej sedne ke kompu. Samozřejmě musím hlídat, aby mi tady nemačkal. Jo, to co nemá, to je taky člověk, ty vole. Zašmátrá do všeho, co vidí. To je takový malý neřád. Takže jedno oko ve štamprletí a druhý oko musí být na mladý. Jak on je vychcanej. No nic, a když už si začal sypat, tak si tam zajeď, no. A suprový je to, že zase tam v těch tankách nikdo nepozná, jestli to hraju já nebo někdo jiný, protože oba dva jsme stejně blbí. No, takže já se loučím a zase někdy příště. Čus, bus, autobus.